Vítejte u našeho dalšího online tréninku, tentokrát zaměřeného na variaci valutu na doma. Rovnou se do toho pustíme, vidíte, že jsme doma, my teda v kanceláři. A vaším prvním kolem pro to, abychom zvládli warm-up, je postavit si takovou dráhu zase z nějakých překážek, ideálně ještě budu něco židlového charakteru, můžou tam být tyhle náročné točíte, můžou tam být nějaké pevnější, zase si můžete naskládat, jak chcete. A první, co pojedeme, je zvaný ravenu warm-up. To znamená, máme tady line, které budeme běhat tam a zpátky a vždycky na začátku té line pojedeme takový prostě klik dynamický a tam zase takový dynamický dřep. Takže ukážeme si to. Začnu tady, já se trošku posunu ještě. Takže jdu 6x. Nazvedávám 2, 3, 4, 5, 6, mám, běžím. Jsem tady, pokračuju 6x, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a zase běžím zpátky. A znova, raz, a tak dále. Takže tuhle dráhu si dáme rovnou 6x, je to jednoduché, pořád používáme stejné čísla, takže 6 kliků dynamických, 6 skoků dynamických, valtujeme s tím celé 6x. Jak už znáte z posledních tréninku, mobilizace je plně na vás, tady si užijte, my víme, že jste ready. A jdeme na specifickou cvičku, mám tady stejnou lineu, akorát je volná, vyzkouším na ní různé valty na zemi, zase vyzkouším úplně, co budu potřebovat, začnu pro ukázku něčím jednoduchým, že třeba kong, může být dark kong, může být double kong a tak dále. Už tady je pozadu, já nechám na vás, pokračuji dál, prdeláč. Šup, můžu jít stepy, hop, pak už něco těžšího, takže cash, šup, a tak dále. Jo? Vyzkoušíte libovolné volty, které chcete, soustředte se na tu kvalitu provedení a vždycky to nějak jako vypadá slušně. Tak, jdeme dál do hlavní části. Přecházíme do fyzické části dnešního tréninku, která bude tentokrát první. V ní budeme dělat velmi starou věc, kterou už jsem nedělal hodně let, ale že jsme ji dělali v podstatě na každém tréninku a začínali jsme ji, a to je takový klikovací bloček. Takže vaším kolem je mít něco, kde si můžu dát nohy nahoru. Dám si nohy nahoru, začnu na úzko a v dobré kvalitě jdu až dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. Potom půjdu. Buď si na pauzu, nebo to zvládám, normál, šup, lokty udělám, hop. Potom šíře, můžu trošku lépe zapustit ty ramena, hop, a tak dále. Tak, teď počtu. Nechám to na vás, tohle je poměrně silově náročný cvik, takže pokud máš problém s běžnými kliky, kde si jako bojuješ, tak stačí třeba 3 až 6 od každého. Jo, to znamená 3 až 6 úzkých, potom jdu normální, potom jdu široké. Jestli dáš mezi ním pauzu, dáš si mezi ním pauzu. To je část A. Část B vypadá tak, že jdu pod židli, zase začínám na úzko, ale teď pozor, budeme budovat explozivitu rukou, takže jdu co nejníž, pomaličku a pak vybuchnu nahoru. Pomaličku, vybuchnu nahoru, jestli skočím, ještě lepší. To stejné zase normálně. Pomaličku, vybuchnu nahoru. To stejné zase na široko. Pomaličku, vybuchnu nahoru. By bylo trošku těžší. Čísla jsou tady úplně stejné, je to náročně to velmi podobná. Takže důležité brzdím a pak pustím to tam. Jo? Takže máme část A, část B, 3 až 6 od každého cviku, úzko, normál, široké. A teď si jistě ptáte, kolik sérií. No, vždycky je Ačko, pak je Bčko. Určitě byste měli zvládnout aspoň 2 série, pokud zvládnete 3, ideálně. A jdeme dál, teď už zasloužený technický trénink. A pokračujeme na technického tréninku. Technický trénink má dneska 3 části. První bude vytváření databáze takových valtíků na židli, takže seženu si kvalitní židli, jako tyhle naše bílé holky, které už s náma zažili dost.
A spoustu minut, řekněme takových 5-10, strávím tím, že na tom opravdu vyzkouším všechny valty, které půjdou. Tak já se tady tak budu hrát, něco vymyslím. Výkon, dík pěkně. Prdeláče, je to dobré. Cash. Můžu zkusit cash dobře, jdu pozadu. Posedu, cash pozadu. Tohle byl kidvalt skoro. Lepší kidvalt. Zkusím hrát, lazy. Můžeme zkusit i naopak. Takže vyzkouším i tady ořbet. Pokud nemáte ořbet, fungujte, říjte si, že se ořbetem. A pokud máte nějaký bobík, tak klidně. Tady. Bych to převalil, takže půjdu se zpátky. Tak, kong. Šup. Vybohlo další věci. Myslím, že jste chytli. Takže trénujte, trénujte. 5 minutek zkoušete různé variace valtů. První čas za náma. Část 2 technického tréninku. Už mám dokonce 2 židle postavené takhle za sebou, abych tam mohl trénovat vazbu. Já jsem si dal žlety různě, protože to pak budu používat. Máme pro vás 3 liney připravené, další už si vymyslíte vy. Takže první, co zkusíme, je vaznost úplně tradiční z deše do kongu. Já tady deš úplně nechci, protože by mě to bolelo. Takže budu cash kong, jo, kde to funguje zhruba stejně. Takže můžu použít klidně tu opětku. Musím to zpátky. Důležité, jak už víte u vazby tréninku, je tady ta část mezi těma židlema. Ta nás zajímá, co se děje tam, jestli ty nohy tam pokládáme správně a děláme tam zbytečné pohyby. Takže tady tu hrotím a snažím se to udělat tak, aby to pěkně následovalo. Tak, jdeme další lajny. Další máme speed. Ten tu bude poměrně výzva. Tak zkusíme. Tak, zrovna jste viděli, že to prostě úplně nevyšlo, takže zkusím znova. Nás pít potřebuje rychlost. Mně to nevíde, vám to snad trénujte. Je dobré tam dopadnout do splitu, rovnou dál. A potřebuje se do toho trošku rozběhnout. To nám tady teď úplně prostor neumožňuje. Třetí. Lazy prděláč. A nejsem si jistý, jestli to bude takhle se zbytem. Zkusíme to raději. Tak jdu. Lazy. Hop. Zkusíme znova. Jakž. No, vidíte, že to nás pěkně sedlo. A teď už je to na vás. Takže máte takhle vypostavené židle. Zkuste vymyslet další vazby valtu do sebe, některé k sebe pasují lépe, to je jak pucle. Hledáte dílky, které do sebe spíš zapadnou a některé prostě nezapadají. Ale zkuste se soustředit na tu prostřední část. Tak, jdeme dál. Poslední, třetí část technického tréninku. Můj kamarád má mi skvělý nápad, protože budeme v précech dopadat na polštář, takže to můžeme zkusit. A vaším kolem je židličku a nějaký polštář, na který může dopadnout. Libovolné valty, které půjdete do práce, ale to se necháme na vás, typicky. Je to lazy, dash, kong, speed a takové rychlostnější valty. Já teda miluji konga, je to takový jako bazál, takže to zkusíme. Zkusím dál. Jinak začneme takovým principem oddalováku, jo? To znamená, dejte si to tak nějakou rozumnou vzdálenost, no, rozběhnu se. Ano, velmi dobrý nápad. Tak, teď aplikujeme můj nápad a to, že budeme dopadat až za ten polštář, jo. Tak dáme to sem. Rozběhnu se. Hop, oddálím. Rozběhnu se trochu víc. Letadlo. Tak teď se mám za to padl na polštář. Oddaluju. Případně změním valt. Teď pozor. Pokud mám 2 židle, tak ještě u těch kongů můžu zůstat. A můžete vyzkoušet i dive kong, double kong. Jo? Takže jdu, můžu se rozběhnout, hop. Šup. A tak dále. Double shot a spol. Vyzkoušet, trénovat a jdeme do závěrečné části. Jsme v závěrečné části, čeká nás cooldown. Dneska jsme docela používali předloktí, zápěstí a tak dále. Takže použijeme koleno, abychom si udělali jako automasáž. Dám si takhle packu, použiju koleno a něžně si takhle projíždím, co tam najdu. Tam, kde je toho masa víc, tam můžu víc. Tam, kde je toho masa míň, což na prstevičku bývá, to není.
Tak a teď pozor, přecházím na loket, protože to výživnější. Můžu použít druhé koleno. A vidíte, že ještě děláte dobře, tak ruka automaticky jde do pěstičky. A pořádně si to tam masíru, musím cítit trochu bolesti, uvolňuju. Můžu si jinak natočit ruku, můžu jít tam jít hřbetem. A tak dále, a tak dále. To stejné samozřejmě na druhé. Příjemně. No, ty svaly před loktí většinou bývají trošku přetížené. U nás pár kulistů a adistů. I ta pán si občas zaslouží se pořádně postarat. Stejně tak to zápěstí tady. Jdu. Nížný přítlak zároveň. Tím, že to děláte vy sami, tak můžete volit, aby to opravdu bylo fajn, příjemné. Nebojte, no to vydrží něco. A můžu pokračovat plynulé roztrčením, které protáhnu celé tělo po potřebě a podle vašeho času. A to je pro dnešek vše. Děkuji, že jste s náma trénovali. Nezapomeňte označit pod cvičenou lekci, napsat komentáře, dobře nebo špatně vám to šlo, a případně nám poslat nějaké fotku nebo video. Rádi se podíváme. Mějte se.